V tomto videu si ukážeme nové možnosti rozmazání pozadí a také to, jak si můžete nastavit vlastní pozadí v Google Meet. Je vhodné to udělat ještě před schůzkou. Stejně tak, jako když jste byli dosud zvyklí kliknout na tu ikonu rozmazání pozadí, tak si můžete teďka zvolit nové možnosti, můžete si rozmazat mírně nebo více, a nebo si můžete dát vlastní pozadí. Totéž je potom možné udělat i průběhu schůzky, ale nedělejte to, zbytečně by vás to rozptylovalo. Je dobré na tu schůzku přijít připravený. Každopádně, pokud byste to chtěli v průběhu schůzky změnit, stačí tady najít na ty tři tečky, dáte změna pozadí a zase máte ty možnosti pěkně tady po ruce.